ale začalo to možným zraněným Mendyho, který se nespokuje jenom s pouhým čekáním na hrotu, ale na bilance 24 inkasovaných branek poprvé. Sila se k lavici nedostal, Sima, pardon. Péči lékaře a maséra. Každopádně tedy teď útočí bez Raton šajby. Protiútok. Raton dostává míč. Ale jinak ve statistice Ligue 1 je dokonce 3. Byla tam 3 ošetřování, také se přezkoumávala oprávněnost Ligue 1. Domácí Toulouse FC vede zatím nad Angers dopředu na nabíhajícího spoluhráče, kterým je šajby. Raton. A za Toulouse Cedric Ntonji nehrál. Nový Siaga Sila nabízí ten balón spoluhráči. Xabi. To chtěl a jeho dobře rozjetá akce. Střela. Byl by to gol kontaktní a ještě by to mohlo být dramatické.